Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Děkuji vám, že jste našli čas na tohle video. A na začátek mi dovolte krátkou otázku. Jak se budeme zpětně dívat na rok 2020 za několik let? Žijeme velmi unikátní zkušenost, která má spoustu stinných stránek, ale pro dnešní den mi dovolte, abych se zaměřil na ty pozitivní. Pokud bych měl vyzdvihnout jednu konkrétní věc, která charakterizuje rok 2020, pak to bude zrychlující digitalizace na všech frontách. Vidíme masivní nasazení vzdálených monitoringů, vzdálený digitální dohled nad technologiemi i stroji. Vidíme nasazování umělé inteligence, která nám pomáhá rozumět se sbíraným datům. Nikdy by mě nenapadlo, že v takto rozsáhlém měřítku budeme uskutečňovat naše interaktivní webináře s našimi experty, kompletně přebudujeme naši digitální platformu Vypínač.cz a v podstatě v průběhu celého roku vám budeme přinášet nové produkty, řešení a služby, které jsou připraveny připojit se do toho digitálního ekosystému. Za všechny bych rád jmenoval nasazení těchto digitálních řešení v naší vlastní továrně v Písku, anebo konverzi Brownfieldu na moderní inovační centrum Svatopetrská v Brně. A co nás čeká v roce 2021? Za mě mohu říct, že pokračující digitalizace bude jednoznačně trendem. Zcela určitě bude pokračovat změna v energetice směrem k decentralizovaným zdrojům a bude pokračovat i akcent na udržitelný rozvoj, který bude mít stále zřetelnější rámec i finanční rámec pro jednotlivce i pro firmy. Schneider Electric zcela jistě bude u toho. Chceme pomáhat našim zákazníkům v konkrétních projektech, aby byly více efektivní, více spolehlivé i bezpečné. Za celý tým Schneider Electric bych vám do nadcházejících vánočních svátků rád popřál hodně zdraví, sil a energie. Děkuji vám za pozornost a přeju hezký den.